Město Strakonice je vlastníkem pozemku letiště. V této lokalitě žije chráněný sysel obecný. Na radnici se obrátila agentura ochrany přírody a krajiny, která požádala o souhlas se zásahy na ochranu tohoto ohroženého druhu. Ty spočívají v tom, že pro živočicha zajistí pravidelnou seč během vegetační doby. Odsouhlasit opatření ochranářů nebyl pro strakonickou radnici problém a vedoucímu letového provozu Františku Přibylovi se pomoc spojená s částečnou finanční výpomocí zamlouvá. Nám se to líbí, to je v současné době nám vlastně sysel nevadí, proto jsme udělali ty plastové rošty, takže se pohybujeme co nejvíc po těch plastových roštech a ty syslové prolízají, ta díra je malá, takže to nevadí těm letadlům. Pro nás až tak finanční přínos to není, ale je přínos tím, že my budeme sít větší část letiště, kterou stejně jakoby udržujeme, takže budeme mít ty stojánky větší a je to takový pěkný, že tu bude ta nízká tráva ve větším prostoru. Vysvětlil, že syslům se na letištních pozemcích, se kterými se nějak nehýbe, daří. Zdržují se v blízkosti budov, kde nemají přirozeného nepřítele. Na rozdíl od volného prostoru tam na ně dravci nemohou. A ví o jejich výskytu i na dalších letištích, například v Kladně, v Šumperku a také v Letňanech, ke kterým se váže příhoda. Ty tu byli jednou na soustředění, takže si i odvezli pár exemplářů a dokonce se zkoumalo, jestli syslové v Letňanech pochází ze Strakonic. A dále připouští, že existence chráněného sysla vyžaduje určitou míru tolerance i od pilotů. Kromě zábavných historek a setkání totiž jednou za čas řeší menší či větší komplikace spojené s jeho výskytem na letišti. Přínos až tak ne, no spíš jsme zlomili vrtuly, že jo, když udělá potom větší díru, takže to musíme kontrolovat, tak spíš s tím je občas nějaký problém. Jak říkám, teď se to vyřešilo trošku těma plastama.